máš mírně spolejet. Tak, šéf kuchni může robit trošku kuchni na moc na rince. To je. A jedno najlepšie kuchárže v Polsku jsou na moje školení, a to na Fristu, na Sheratoni, na můj restaurací, ne to na mám restaurací, na Mašarie, na hostel, kde já ostupím šlát, teda mě, teda lepšie, všechno provádí, kursko továny. Tak je to moc vážně, pierši luxus hotel v Mašarie, hotel Fristu,